Víte, jaké funkce má mozek, z čeho se skládá a jak vlastně vypadá? Jeho tajemství můžete odhalit v olomoucké pevnosti Poznání v rámci akce Týden mozku. Od 14. do 20. března můžete prozkoumat obří model mozku v expozici Rozum v hrsti. Nově je rozšířen o cévu s interaktivními prvky. Návštěvníci se tak mohou například posadit na červené krvinky, pohrát si s krevními destičkami nebo se dozvědět zajímavosti o neuronech. V čase od 10 do 12 hodin bude expozice přístupná zdarma, stejně jako zajímavé workshopy s ozoboty a termokamerami o víkendu 19. a 20. března.